Ahoj, lidé dobří. Tak posledně jsme skončili kapitolou Svědectví Jana Křtitele o Kristovi. A budeme pokračovat kapitolou Pokušení na poušti. Naplněn Duchem Svatým odešel Ježíš od Jordánu na poušť. Tam zůstal 40 dní a nocí a postil se. Modlil se a přemýšlel o Bohu. Když uplynuly dny půstu, Ježíš vyhladověl. Tehdy se k němu přiblížil ďábel a začal ho pokoušet. Našeptával mu, jsi-li syn Boží, řekni, ať z těchto kamenů jsou chleby. Ale Ježíš mu odpověděl, je psáno, nejenom chlebem bude člověk živ, ale každým slovem, které vychází z Božích úst. Ďábel však nepřestal a vzal ho na vrchol chrámu ve svatém městě a vyzval ho. Jsi-li syn Boží, vrhni se dolů. Vždyť je psáno, svým andělům dá příkaz a na ruce tě vezmou, abys nenarazil nohou na kámen. A Ježíš mu odpověděl. Je také psáno, nebudeš pokoušet Hospodina Boha svého. A pak ho ďábel vzal na vysokou horu a nabízel mu všechna království světa a slávu, když se mu bude klanět. Ježíš mu však odpověděl, jdi z cesty, satane, neboť je psáno, Hospodinu, Bohu svému, se budeš klanět a jeho jediného uctívat. Tehdy ho ďábel opustil a přistoupili k němu andělé a obsluhovali ho. Jan Křtitel zatím vyzýval lidi, aby se káli ze svých hříchů. Odvážil se pokárat i krále Heroda. Ten ho dal zavřít do vězení a později přikázal, aby mu sťali hlavu. Ježíšovi první učedníci. Druhého dne po Ježíšově křtu stál Jan Křtitel se svými dvěma učedníky a spatřil Ježíše, jak jde okolo a řekl. Hle, beránek Boží. Ti dva, jen co to zaslechli, rozhodli se, že půjdou za ním. Když se Ježíš obrátil a uviděl je, zeptal se jich, co chcete? A oni odpověděli, rabi, to znamená mistře, kde bydlíš? Ježíš je vzal sebou a oni s ním ten den zůstali. Jeden z těch dvou se jmenoval Ondřej. S velkou radostí zvěstoval svému bratru Šimonovi, že našel Mesiáše, což v překladu znamená Kristus. A přivedl ho k Ježíšovi. Tak, to jsme si četli dneska. A příště budeme pokračovat. Jo, aha, ještě ne. Tak pozor. Tak budeme pokračovat. Takže jsem četla, jeden z těch dvou se jmenoval Ondřej, s velkou radostí zvěstoval svému bratrovi Šimonovi, že našel Mesiáše, což v překladu znamená Kristus, a přivedl ho k Ježíši. Ježíš na něj pohleděl a řekl, ty jsi Šimon, ale budeš se jmenovat Kéfas.
to je Petr. Druhého dne se Ježíš vydal do Galileje, kde potkal Filipa, který také pocházel z Betsaidy jako Šimon a Ondřej. I Filip se přidal k Ježíšovi, ale ještě předtím vyhledal svého přítele Natanaela a řekl mu: našli jsme toho, o němž psal Mojžíš v zákoně, Ježíše z Nazareta. Natanael se pochybovačně usmál a zeptal se: může být z Nazaretu něco dobrého? Ale Filip ho nabádal, aby šel s ním. Když ho Ježíš uviděl, promluvil k němu jako ke starému známému a Natanael v úžasu, že o něm tolik ví, řekl: mistře, ty jsi syn Boží, ty jsi král Izraele. Ježíš mu odpověděl: uvidíš daleko větší věci. Tak, tím teda pro dnešek skončíme. A příště budeme pokračovat povolání rybářů.